samozřejmě, že po tom zápase v Boleslavi to bylo těžký, když jsme v 7. vteřině dostali góla. Takže, ale mužstvo dneska ukázalo takovou tu základní bojovnost. Chtěli jsme prostě, šli jsme do toho, možná někdy přemíry snahy jsme udělali zbytečný fauly v útoční třetině. Ale nicméně strašně si vážím podpory kladenského diváka, který jsem přišel, měl jsem strach, že dneska to nebude takový, ale výborně pandili, hlavně Kotel byl skvělý a jako jsme za to rádi strašně a doufáme, že to, jak říká kolega, těch zápasů ještě 10, takže doufejme, že my se nadechneme a že ještě ukážeme svoji takovou sílu. Já myslím, že není třeba ještě dělat panickou hruzu, že rakev není ještě pořbená. Jako. Já určitě jenom stručně, protože ještě je předávalo po 10 zápasů, takže mnoho přijít jim, děkuji hráčům a fanouškům a určitě jsme spokojení, že vezeme 3 body, víc bych tomu ani nechtěl zatím říkat, protože, jak jsem řekl, ještě má ani 30 bodů a to bylo stát 30.